Vítám vás a zdravím u nového tutoriálu ze hry Euro Truck Simulator 2. Je to opět standalone mapa, ale tentokrát jedna ku jedný a jedno. Je to mapa Alsace FSG verze 1.2.2 pro verzi hry 1.3.8. No a co nám tahle ta mapa nabízí? Tak to je poměrně jednoduché, je to mapa, přidává některé menší regiony, Francie, Švýcarska, Německa, vytvořená tedy ve skutečném měřítku 1:1. A požadujete samozřejmě všechna DLCčka, tedy all DLC. Je to mapa velmi podrobná, musíte si vytvořit nový profil a tak dále, je to hlavně provincie Alsaska, kdysi existující region, nacházející se na severovýchodě Francie. Budou tam nekonečné cesty v malebné oblasti, padáním regionu, připomínající mapu Grand Utopia. No ale my se jdeme podívat, jak už to bude vypadat ve hře. Tak opět nový profil si vytvoříme. Samozřejmě je to standalone. Vše. Dáme nový profil. FSG. Pojmenujeme tady naši firmu. No a my si vypneme Steam Cloud. Podíváme se do modifikací. Instalace je naprosto jednoduchá, triviální, prostě zvládne každý, ale musíte mít všechna ta DLCčka. Tak máme tady mapu a samozřejmě na to dáme addon. Jsou to prostě dva soubory, které stáhnete z odkazu pod videem a umístíte v tomto pořadí mapa addon. Dále si tam dáme realistický dash, Realistic Brutal Weather verze 5.7, je to novinka od Kase. A i ten realistický dash a hrom je také novinka od Kase. Ještě si tam přidáme tady dash takhle dolů, dáme si tam nějaké ty textury samozřejmě, aby nám to vypadalo. Na druhé místo dáme si tam ještě nějaké environment z workshopu. Opět klasika. Tak. No a dáme si tam ještě nějakou tu fyziku. Což je třeba tato a tato a fyziku si dáme tady dolů. Tak a. A ještě bychom si tam mohli dát nějaké ty zvuky. Což je toto a opět najdete na různých stránkách s mody. Není to vůbec nic složitýho. Tak, takhle by to mohlo fungovat úplně bez problému. Samozřejmě tady dolů si pak můžete dát nějaké ty traffic packy a podobně. Náklady a tak dále. Tak takhle by nám to mohlo chodit. Jinak postupujte podle návodu pod videem, tak dáme si tady ještě samozřejmě obrázek, že jo, to je, ale šup, tady tohle týpka, tak dáme si tam oblíbený tahač, logo společnosti, tohle si vypneme, tady ještě pozor, FSG MBD, přepneme na tento modul, jiná by nám to nešlo, jo, je velice důležitý, ale dáme vytvořit, prokliknu, už se nám to načítá, je tam krásný Realistic Brutal Weather od Kase verze 5.7, absolutní novinka, tak vybereme si tady základnu, vyberu třeba tady Felkirch, tak nechci projít výuku,
Mapa to není velká, ale je to jinak ujený, takže je tam hodně ježdění, hodně moc. Je to jako Grand Utopie. No a tady se nám ta krása krásně už objevuje, tak výkopovou zeminu povezem. No. Ještě si tam dáme jednu věc, ještě si tam dám no road block. Podívejme na to. Má lava zapomněla. Ještě tam dáme tohle dolů. Ještě si tam přidám sisl, megapack, šup taky dolů, trošku povýším, tak a ještě si tam dám úpravu navigace, TT Router Advisor, takhle by to mohlo být, tak potvrdíme změny, doufám, že je všechno v pořádku, tak jdeme na to. Nám to načítá, není to samozřejmě moc modů a mám poměrně výkonný počítač, takže to je v cukulu letu. Fik. No. Můžeme nastartovat. No a tohle si zrušíme. Si dám tohle pryč. Ohlídnu se a musím jít klidně dál, já se ještě na něco podívám. Tak zpět do hry. No a jak vidíte, stromy, všechno je velice parádní. Je to jednak ujedný, vezeme zeminu. Takže to ježdění je tady set safra hodně. Trošku se tady rozlínám. Jak samozřejmě si tam můžete dát i auta, to motorky, sportovní auta, klasická auta. Je za tím bílý, by to šlo. Jdeme na to. No, krásně. To funguje úplně bez problémů. Je to mapa Alsaska. FSG verze 1.2.2 pro verzi 1.3.8 je také připravená pro vás tady. Jen račte si ji stáhnout, vložit do správce modifikací a můžete jet. Je to opravdu lahoutka, že my si dokončíme zakázku. Ty si počkej, kamarád. Ty si počkej. Že to máme za dvě ujra. Je to velice pohledná a krásná detailní mapa. Tady máme odbočovat. S nákladem hlíny na firmu. Jsme to přijeli. Takže máme tu zakázku doručit sem. Thank you.
moc pěkný. No, to by bylo, tak kam to chcete, že jo? Tak. Tak uvidíme, jestli to tam střelíme na první. No, a je to tady první zakázka v mapě. FSG Alsaska verze 1. 2.2 je hotová pro verzi 1.3.8, takže... Tady pro vás. Já vám děkuju za shlédnutí a pokud se vám video líbilo, můžete nechat like nebo dát odběr mému kanálu a budu se těšit zase příště u dalšího tutoriálu i s popisem instalace tady u mě na kanále. Takže mějte se krásně, mějte se fajnově a hrajte Euro Truck Simulator 2 třeba s mapou Alsaska, FSG. Hodně šťastných kilometrů vám přeju. Ode mě to vše, takže naschle a čau a ještě jednou připomnu, pokud se vám mapa nebo tutoriál líbil, můžete nechat like nebo dát odběr mému kanálu. Díky moc všem. A budu se těšit zase příště. Naschle a čau zase tady. Třeba u Euro Trucku Simulátoru 2 u nějaké zajímavé mapy. Budu se těšit.